technologie, zdravotnictví nebo cestovní ruch. V této souvislosti při tak významné události, jakou je státní návštěva prezidenta Čínské lidové republiky, prezidente, prosím, máte slovo. Doufám, že to funguje. Že za naší účasti bude všech těchto 30 dohod dovolí sedět, pane prezidente, nebo budeme muset předběžný zájem čínských firm, si mají podnikatelům otevřít dveře. Ale ten podnikatel, který těmi otevřenými dveřmi nedokáže...尊敬的泽曼总统，各位企业家代表，也说过，人之相识贵在相，人之相识贵在相。中国两国历史底蕴和传人民都追求合作共赢。中国秉持开放发展理念。 Pány prezidenty bych požádal, aby zaujali místo u vlajkoslávy. 下面将签署的是国开行与捷克出口银行金融合作框架协议. Za čínskou stranu podepisuje pan Huhuai Pang a za českou stranu pan Karel Bureš. Děkujeme a nyní bych vyzval k podpisu následující.